Hezký dobrý den, tohle jsou další růže od Blaníku a my jsme v Masarykově sanatoriu v Dobříši. Mě padá rouška a tohle je paní Eva Kočová, dobrý den. Váš manžel Karel vám posílá 100 růží. Vy totiž budete mít v pátek, pokud se nemýlím, krásné výročí, 38 let od svatby. Tak vám gratuluju a řekněte Karlovi, co si o něm myslíte. Že ho mám pořád ráda. A co vaše děti? A já si pamatuju jejich jména, je to Karel a Alenka. Všechny milujou. Všechny máte ráda, vy jste strašně hodná, takže si 100 růží zasloužíte. Dostala jste někdy takovouhle kytici? Ne, v životě ne. Máte na ní vázu? Určitě najdu. Co tady vlastně děláte v sanatoriu? V kanceláři. V kanceláři. Máte tam teplo? Mám. Tak ať máte teplo v celém roce 2021. Mockrát děkuju. A všechno nejlepší k narozeninám, které budete mít 20. července. Mějte se krásně. Děkuju moc. Naschledanou. Naschledanou. A hodně diváků. Posluchačů. Vlastně, posluchačů. Ano, ať je vás co nejvíc. A v tomto případě i diváků, protože teď koukáte na video. A budete koukat na další, protože až do pátku se s růžemi nezastavíme. Mějte se krásně. Radio.